10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 十九八七六五四三二一零 10 10 9 9 8 8 7 7 6 6 5 4 4 4 3 3 2 3 1 0 10 10 8 9 10 8 10 7 10 6 10 5 10, 20, 30, 40, 48, 50. 50. Tenkrát. To ještě existoval, tam ten svět ještě existoval. Tady někde se to stalo. Přežila to spousta lidí, zbylo nás dost. Lidí, zvířat i stromů. To až potom začalo všechno ubývat. Lidí, zvířat i stromů. Ale ještě hráli biografii, ještě jezdil vlak. Byla jsem mladá a lidí ubývalo. Odcházeli z měst. Tady někde jste se narodili. V těch letech umírali i poslední lidé. Byli jsme v horách. Někde tady jsme se vydali na cestu. Bylo vám kolem 10-12 let. Pak roztrhali psi posledního chlapce. Tady někde se utopila Helena. A tady umřela Marie.
Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, na. No, na. No, pojď. Pojď sem. No, pojď. Na. No, pojď. No, vidíš. Je tam něco? Nic. Utíkejte! Ne!
počkej! Berta jsem potkal hned ten den večer. Říkal, že byl na plovárně a že tě tam viděl. Povídal, že jsi nádherně opálená. Díval se přitom přes náměstí a strašně mu šlo o to, aby vypadal hostejně. Rozumíš, měl v té chvíli ten svůj světácký výraz. On mi tím výrazem dává najevo, že toho o tobě ví daleko víc než já. On například řekne, že jsi nádherně opálená, nic na tom není, ale mě to přesto rozzuří, protože mám pocit, že řekl něco sprostého. Já nevím, jestli mi rozumíš, ale já zkrátka nesnesu pomyšlení, že si někdo něco představuje a přitom kouká na tebe. Na tebe. Jak mi to Robert povídal, tak jsem najednou začal v duchu počítat všechny ty kluky a mužské, co na tebe na plovárně zírají, a z ničeho nic mi bylo do breku, poněvadž jsem si uvědomil, že kdybych měl každému z nich dát jenom jednu ránu, měl bych co dělat celý život. A tak bych chtěl, abychom spolu byli na pustém ostrově, nebo abychom byli na celém světě sami. Jenom ty a já, jenom my dva, a teprve potom bych uměl mít radost z toho, že jsi nádherně opálená a že když vystupuješ z vody, ukážou se ti kolem plavek takové bílé proužky. Robert říkal, že je to něco fantastického, že se na tebe díval se zhora a že si myslí, že ti to dělá dobře, když se na tebe všichni dívají. Já tomu samozřejmě nevěřím, protože kdyby to byla... pravda, tak bych chtěl, abys měla hrb. Barboro! Co? Je tady někdo? Já. Pojď sem. Podívej. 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 Jdi tam a řekni, ať sem nikdo nechodí.
Já nechci. Počkejte na mě před kostelem. Běž! Co tady děláte? Nic. Je tam něco? Nic. Vůbec nic? Nic. Ničeho jste si nevšimli? Čeho? Co to máš? Ještě za ostatními a počkejte na mě. Počkejte na mě a nikam už nechoďte. Co se stalo? Nic, děvenko. Jděte, počkejte na mě. Kdo je tam? Já! Evo. Pojď dolů! Já nevím kudy!
Nehýbej se. Pojď. Staň. Skoč, je venko. Skoč. Skoč. Co to máš? Kde je? Kdo? Stará. Šla hledat lidi. Už je tady zas. Kdo? Ten pes. Pojď sem. Dej to sem. Ha ha ha!
Jdi spat. Řeka je mělká. Jivel tady most. Pojď, podíváme se po brodu. Počkejte tady. Všechno vypadá jinak. Řeky, hory, údolí. 3 roky už nevím, kde jsme a kam jdeme, děvenko. Nic nemá jména. Ale tobě to nevadí, viď? Tenkrát celé léto pršelo a na vodě se dělaly bubliny. A jednou mi uplaval míč. Řekli mi, že se dostane až do moře. A já jsem přestala plakat. Víckrát jsem tady už nebyla. Až teď. Ale možná, že to bylo někde jinde. Tak co? Ticho.
Dělej. Zůstaneme tady. Ještě kousek. Přidej. Už to je. Vydrž to. Stojte! Nestřílej! Ne! Děti moje. To je muž? Slyšíš? Co pak, děvenko? Jestli je to muž,
je, děvenko. Co pak nevidíš, že má vousy? Tak co? Co říkala? Říkala, že je. Tak pojďte, pojďte. Jsme doma. Slunečník. Počkejte. Počkejte. Mlíčko slečný. Čerstvé mléčko, prosím. Mléčko, prosím. Mléčko, prosím, slečno. Čerstvé mléko. Mléčko, prosím. Bude jim špatně. 15 let to nepili. Čerstvé mléko. Mléko, prosím. Má horečku. Je nemocná. Pojďte, paní. Paní. To už je dávno. Nic mi není, jsem jen unavená. Potřebuji se jenom vyspat. Léky nemám, zkazili se. Ale uvařím grog. Grog? S citronem. A s hřebíčkem. A s kořicí. Kde jsou koně? Garáži. No. Máš tady. Co to znamená? Že má horečku. To jsme věděli.
To znamená, že ta horečka je malá. Šachu. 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 Dopoledne se nevysílá. Jestli pak víte, co to je, slečny. To je televizní přijímač. Pojďte sem. No, pojďte sem, slečny. Čuk, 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 čuk. Já tady hraju. Sám se sebou. To je Neapol. Neapol to bylo jedno město v Itálii. Co je to? Itálie. Itálie? Jak bych vám to řekl? Taková jedna země u moře. Počkejte, něco vám ukážu. Pojďte sem. No, pojďte. To jsou poslední noviny. Druhý den už žádné nevyšly, druhý den už bylo po všem. Když jsme sem přišli, visely v rámech na věšáku. 20 let tam visely. A já jsem je schoval. Angličané zahájili festival představením Hamleta. Další výbuch na Tichomořském atolu. Nové nepokoje na Středním východě. Předpověď počasí na příští týden. A druhý den už bylo po všem. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, prosím, já jsem včera... Jmenuji se Otakar Herold. Já jsem byla Dagmar Hubertusová. Posaďte se, pane Herold.
je vám líp, paní Hubertusová. Co to děláte? Jdi dolů, děvenko, já tě zavolám. Nechte toho. Vzala mi nůž. Já ho viděla první. Proč je nenecháš? Co je to za nůž? Myslel na zdi. Nech je. Říká i paní Hubertusová. Já vám nerozumím. Přece to nejste sám. A tak, jsem. Ovšem, že jsem. Už 12 let. Poslední zemřel synovec. Na leukémii, jako všichni. Bylo mu 16. To není možné. Bože můj. A já myslela, že je dovedu. 15 let jdeme za lidmi. Za mužem. Aby mohli mít děti. Umřem. Jedna po druhé, všech 8. Konzervy se rozpadají a náboje rozežírá rez. Nic neroste, země se nás štítí. Neumřou. Někdo určitě žije. Možná, že jsou na světě ještě celá města lidí. A vy najdete ty lidi, ty muže. Uvidíte, že je najdete. Budete zakladatelkou nové civilizace. Budete nesmrtelná. Budete matka lidstva. Nežvaňte. Jsme jako vši. A země se nás štítí. Konzervy rezavějí. Jak dlouho to může ještě trvat? Nerezavějí. Vím o jednom skladišti. Všechno je tam pořád jako nové. Loví ryby. Budete chtít kávu, paní Hubertusová? Seďte. Kávu?
Zkus to. Vy si nevezmete? Já nesmím. Zakázal mi to lékař. Lékař? To už je 30 let. Nezlobte se, paní Hubertusová. Nevíte, jaký je letos rok? Ne, to nevím. Jaký je letos rok? Myslíte, že to je důležité? Já to jenom kvůli vínu. Promiňte. Dámy, pro starého muže, který pamatuje tamten svět, je těžké ubránit se dojetí. Čekal jsem na tuto chvíli skoro celý život. Dovolte mi tedy, abych vám jako budoucím pramatkám nového světa... To stačí. Na zdraví. Na zdraví. Děti. Moje děti. Mám pro vás překvapení. Nebudete tomu věřit. Stará, co je ti? Nic, děvenko. Jsem jen ospalá. Gramofon. A teď pozor. Já nyní už dneska nepomůže.
dobrou. Ještě jednou? Jiné desky nemám. Jenom škoda lásky. Ale svého času to bývala velice slavná písnička. Umíte tancovat polku, paní Hubertusová? Paní Hubertusová? Umíte polku? Paní Hubertusová. Paní Hubertusová. Něco tady zasadím. Třeba jalovec. Pojďte. Co vás to napadlo? Vy chcete odejít? Ráno. Ale to přece nemyslíte vážně. Kam byste šli? Kam chcete jít? Tam. Kam? Kam tam? Teď tam nic není, odtamtud jsem přišel před 30 lety. Tak někam jinam. Nikde nic není. Nikde. Nic. Řekla nám, že musíme najít lidi. Lidi? Jaký lidi? Vždyť žádní nejsou. Říkala, že jsou. Nikde není človíčka. Kam chcete jít, děti? Svět je úplně prázdný.
A co ty? Já? Jak to, že jsi ty? Máš? Jdeš na pse! Uhni! Na. Pojď to. Tak. Dobrý. Za chvíli bude zima. Ráno táhli kachny. Co si počnete v zimě? Tady máte dům, teplo, maso, mléko, vejce, v řece ryby, v lese med, tak mějte rozum. Vy nevíte, co děláte, jenom do jara. Tak počkejte do jara. Pojď s náma, jestli chceš. Já? Počkáme na tebe. Jste jako zvířata. Dělejte. Utáhnout. Hned. Co to je? Já vás nepustím nikam. Nikam nepůjdete! Jste zvířata. Jste bezcitná zvířata. Ty! Dej nám ten gramofon! Slyšíš? Dej nám ten gramofon. Táhněte si, kam chcete. Nedá. Táhněte třeba do horoucích pekel. Ale dá. Co tam dělá? Otevři. Slyšíš? Otevři. Vždyť jdeme. Ale dej nám ten gramofon. Nic vám nedám! Kde je? Tady. Ukáž. Pojď. Počkej. Já se sahnu. Je to moje. Dej nám to. Dej se nám to dát.